Tak já vás vítám u podcastu a mým dnešním hostem je Jaroslav Juha, coach, trenér a konzultant age managementu. To jsem si musel přečíst, protože to je pro mě úplně neznámá věc. Tak já vítám tě tady. Díky, ahoj. Já tě v první řadě asi poprosím, jestli jsi dokázal teda vysvětlit vlastně tyhle pojmy, protože pro spoustu lidí, a včetně mě, se musím přiznat, že je to poměrně jako cizí. Ať už jako coaching jako takový, tak hlavně ten konzultant age managementu vůbec nevím, co si pod tím představit. Ono je to poměrně jako jednoduchý, jo. Já funguji jako takovej externí, ve většině případů jako externí support pro malý, střední, ale dneska už i větší firmy. S tím, že ten coaching je v podstatě už jako léta profláknutá metoda toho v vedení rozhovoru, využívání různých technik k tomu, aby jsme dokázali u lidí rozklíčovat některé jejich zadrhely. Jo, ty zadrhely si můžeme představit tom, že se neumí rozhodnout. Jo, že možná se občas zacyklí v něčem a už prostě vidí jenom ten jeden směr řešení problému a vůbec nevidí ty věci kolem. Takže ať už je to prostě jednotlivec nebo tým, tak pomocí různých rozhovorů, technik se snažíme tady tyhle věci nějakým způsobem rozklíčovat. Ten age management je taková specifická věc v Česku. Všichni o tom mluví a nikdo to nikdy neviděl. My všichni mluvíme o tom, že existují nějaké rozdíly v generacích, ať už věkově nebo socioekonomicky, ale to je ve skutečnosti generační management. Jo? Po těch generacích, jak to jde věkově. A ten age management se vlastně zabývá tím, jak ti lidi v jednotlivých fázích života, to znamená, jednou jsem student, pak začínám pracovat, nějak kariérně stoupám, do toho si pořídím rodinu, jo, že třeba mám nějakou hypotéku a tak dále, a jak se vyvíjím v rámci těch etap životních, ať už pracovních nebo soukromých, rodinných, až třeba do toho důchodu, nebo můžeme říct do té smrti. O tom je age management, o těch jednotlivých etapách. A je úplně jedno, jestli jsem z generace XYZ. V tu chvíli se bavím prostě o generačním managementu a ne o age management. Takže zabývám se vlastně jako potřebama těch lidí v těch jednotlivých etapách života, ať už jde o nějaký jako wellbeingové věci, rovnováha mezi pracovním životem, potřeby těch lidí, ať už se jedná o ergonomii, psychologickou pomoc a tak dále, tak aby to odpovídalo té lokální potřebě té skupiny těch lidí v těch jednotlivých životních etapách. Jasně. A ty teda děláš, jestli to chápu správně, jakoby máš nějakou firmu svěřenou, kde se staráš tímhle způsobem o ty zaměstnance, anebo to děláš spíš individuálně, že se tě najde přímo jakoby člověk? To záleží, jo. Těch individuálních věcí, to je spíš v rámci toho koučování nebo nějakého individuálního poradenství, většinou u malých a středních firem, jo, kdy se snažíme nějakým způsobem tu firmu zastabilizovat i dneska vzhledem třeba k fluktuaci zaměstnanců, k úbytku lidí na pracovním trhu a tak dále. To znamená, ta jedna část jsou jako malé a střední firmy nebo jednotlivci, kteří se chcou biznisově posunout někam dál. Když jsem firma, tak zastabilizovat se. Jasně. A pak se začít nějak jako smysluplně rozvíjet z pohledu toho lidského potenciálu. Tak to je jako jedna taková ta noha a ve chvíli, kdy je to jednotlivec, tak se bavíme většinou o nějakým koučování nebo nějakým konzultační činnosti. Ve chvíli, kdy je to nějaká větší firma, tak ano, ten age management je jeden z těch klíčových nástrojů, ale je jich daleko víc. Využívám třeba prvky Investors in People, což je jako britský standard pro práci s lidskými zdroji a tak dále. Je to nějaká kombinace věcí, které ty firmy můžou posunout dál. Ale jako pro mě ta podstata je v tom, vytvořit jim ten prostor a dát jim ty techniky k tomu, aby se stavili a vůbec si uvědomili, kde jsou, protože my dneska jedeme v té operativě prostě každodenně a úplně ztrácíme ty horizonty. Jo, chápu. A my se k tomu určitě ještě dostaneme. Ty máš vystudovanou psychologii. Ano. Jaký je rozdíl, a zase prosím jako pro laika ideálně, jaký je rozdíl mezi vlastně jako koučem a terapií u psychologa? Jo, to je dobrá otázka, jsme se tady na to téma v rámci svých jako kolegů hodně bavili. A my dneska v té naší společnosti vidíme, že jo, psychologa, psychiatra, možná psychoterapeuta. A jo, tak úplně obyčejně, ta psychoterapie už řeší nějaký jako dlouhodobý následek, problém, který je v tom člověku zakořeněný. Většinou, když chodíš na psychoterapii, tak spousta těch lidí chodí i k psychiatrovi, využívá psychofarmaka. Už tady máme nějaký jako poměrně rozvinutý problém. To samé jak psychologovi. Jo? Psychologové jsou někde na pomezí toho, problém je rozvinutý a problém začíná. A já říkám, že ještě před stupněm toho jsou
a lidí, kteří dělají koučování nebo konzultace, protože my spoustu těch problémů umíme odbourat nebo pracujeme s nima už na začátku. Jo, k psychologovi, k psychiatrovi, k psychoterapeutovi se dostaneš až ve chvíli, když máš ten problém většinou jako hluboce rozvinutý a ještě na něho poměrně dlouho budeš čekat. U toho kouče je ta výhoda, že pokud se vyhledá včas, ať už je kouč, konzultant, můžeme tomu říkat jak chceme, já úplně na těch pojmech nelpím, tak říkám, že spousta těch velkých problémů začíná poměrně jednoduše a my si s nimi jenom nevíme rady a ono to roste, jo. Radim Pařík vždycky říká, že tu rybu necháme až příliš dlouho smrdět, že jo. Takže když ryba dlouho smrdí, skončíš na psychoterapii a na psychofarmakách, když ji vytáhneš včas a řekneš si o pomoc, tak ano, někdy můžeš říct psychologovi a někdy stačí kouč. Je to individuální. Ale my zapomínáme na to, že ta soustava není tak plochá, jak vypadá. Jasně. Jak je z tvýho pohledu vnímaná role kouče ve společnosti? Protože já se musím přiznat, já se tam trochu jakoby z mojí zkušenosti, že já nemám zkušenost přímou jako s koučema, ale ty máš vystudovanou psychologii, takže tam je to OK za mě, ale vím, že jsou lidi, a je to celkem trend dneska, že jsou lidi, kteří vlastně nemají ani nic vystudovaného, žádnou jakoby odbornost té věci a dělají jakoby takový ty osobnostní life coache a stylizují se do role takového toho jako life coache a úplně mi to jako není moc sympatický, tak se chci zeptat, jak to z tvýho pohledu je, jestli tyhle lidi jsou, jestli to tak vnímáš, že tyhle lidi jsou a jak to vlastně, jak se na to dívá ta společnost? Dívej, já se na to dělám poměrně jednoduše, jo. Zvlášť s covidem, kdy prostě všechno nebo spousta těch věcí přišla do onlineu, i ten coaching konec konců přišel z velké části do nějakých jako online konzultací, protože cestování, osobní styk a tak dále. Se nám tu vyvrbilo spousta lidí, kteří si přečetli 1, 2, 3 knížky, jo, nebo ještě lepší, sám jsem vyhořel, tak už vím, jak z toho ven, tak budu life coachem. Jo, jasně. Aha. Jo. A pomohli si třeba internetovou reklamou nebo reelskama na Instagramu a tak dále k tomu, aby se stali populárními. Ale jako v konečném důsledku napáchají víc škody než užitku. Jo. Já vidím, a ten názor není jenom můj, ale i spoustu jako mých kolegů profesionálů, kteří nejenom, že jsme vystudovali psychologii, ale máme svou koučovací výcviky, máme odkoučováno a tak dále, tak jako vnímáme, že tady ten gap je, že když ti profíci moc jako nedělají tady ten masový marketing, tady ty, nechci říct, že rychlokvašky, ale je to tak, to právě jako dělají a pak ten trh je strašně rozbitý, jo. A narušuje to i tu dobrou pověst, jo. Dobrý coach je ten, který nejenom, že má za sebou nějaký odborný background, ale má tu přímou zkušenost s těmi klienty, může být členem různých jako profesních asociací, jo, třeba ICF, International Coaching Federation a dalších, EMCC, jo, tady máme v Česku. A nebo jenom prostě za sebou má opravdu tu biznisovou zkušenost a prošel si nějakým jako dobrým výcvikem a má za sebou nějakou dobrou praxi, která je doložitelná, jo. A vůbec nemusí točit, a teď jako se někomu omlouvám, určitě tu spousta dobrých coachů, kteří dělají ten masový marketing, ale obecně jako se potkám s tím, že kolikrát lidí ze vzdělávacího biznisu moc nevědí, jak na ten marketing. Jo? A to tež u těch coachů. To znamená, to, co my dneska si spojíme s coachingem, je spojený hodně se sociálníma sítěma, s reelskama a dalšíma věcma, který ale většinou ti kvalitní lidi moc nedělají. A vy se osobně setkáváte? Ty se osobně setkáváš s nějakým hejtem? Jakoby ve společnosti, když třeba někde řekne, že jsi coach, stává se ti, že se na to někdo dívá skrz prsty právě třeba kvůli tomuhle? Hodně lidí se na to dívá a taky bych řekl, že to je jako místy generační, anebo mají špatnou zkušenost. Právě jako naletěli někomu, kdo napsal e-book, trochu ho zpeněžil, natočil pár nějakých jako videí z pár knížek, co si někde přečetl a neměl tu přímou zkušenost a vlastně úskalí toho coachingu je v jedné věci, jo. A to je jako přirozený feedback. To, že si přečtu nějaké knížky, udělám nějaký videokurs nebo napíšu nějaký e-book, nebo mi ho napíše AI, s tím jsem se taky potkal, tak mi nedává tu přímou zkušenost naslouchání tomu klientovi. To znamená, my se velmi snadno chytíme na spoustu jako takových těch, a je nám to přirozené, na spoustu takových těch klišé, ve kterých se najdeme, koupíme si to, projdeme si to, ale v tom pravém coachingu je to, že na to nejsem sám. Jo. A na tom právě tady tyhle jako radoby koučové vyhoří, že neumí pracovat s tou přímou interakcí, ještě chybí jim ten background, chybí jim ta zkušenost. A ti lidi si pak odnášejí jako ty negativní zkušenosti a už do toho nechtějí jít prostě jakoby na novo.
Takže já říkám, hele, od čeho máme LinkedIn, od čeho máme prostě všechny tyhle jako v uvozovkách profi nástroje. Do jisté míry říkám i, od čeho máme ty asociace, když tady bych taky měl jako výtky a obecně jako s tím mám problém s nějakýma těma různýma účelovýma sdruženíma, ale uznávám, že třeba ICF, EMCC jsou velmi jako kvalitní organizace, které sdružují velkou část těch kvalitních. Je to ještě furt jako hromada kvalitních lidí, kteří v nich nejsou, ale myslím si, že to může být dobrá vstupenka nebo dobrá záruka, aspoň v této fázi. Jaký za tebe musí mít dovednosti a vlastnosti správný kouč? Ono to bude asi jakoby nějak ruku v ruce, ale dovednosti asi věci, které je potřeba se naučit a vlastnosti věci, které asi bych čekal, že musí člověk mít trochu nějaký vrozený, nějakou asertivitu a tak dále. Tak mě zajímá, jak to vnímáš ty. Ty jo, dobrý coach. Na to se absolvoval spoustu brainstormingu a musím říct, že z toho vypadla jako jedna základní vlastnost. Mm-hmm. A to je nějaká míra sebeovládání a sebereflexe. Ty, ať už koučuješ nebo konzultuješ, tak to sezení není o tobě a dávání dobrých rad, ale o tom, že nasloucháš tomu klientovi a pomáháš mu zvědomovat to, co už třeba sám řekl nebo si vizualizoval. Jo, takže takové to potlačení sebe, ovládání a být spíš jako odborníkem na ty nástroje nebo metody, než na takový ty jako dobrý rady v uvozovkách osvědčený. Mm-hmm. Tak to je jedna taková vlastnost. A ta druhá vlastnost je, já tomu říkám, mám to jako životní hodnotu, jako sebeaktualizace. Jo, takový to, ty jako coach nebo konzultant se nesmíš jakoby v tom rozvoji příliš zastavit, protože prostě ta doba jde dál. Je spousta věcí, které jsme tu před covidem neřešili. AI. Sociální vztahy, jo? Žiju víc online, než jako reálný život. Sedí dva lidi v restauraci a píšou si, sedí lidi v zasedačce a píšou si. Jo. Odbourávání takový ty přirozené zkušenosti, no tak se zeptám GPT. A to jsou všechno věci, ve kterých ať chceme nebo nechceme se i my musíme posouvat. A nemusíme tomu rozumět do detailu, ale měli bychom mít aspoň nějaký základní rámec. Chápu. Jakou roli v tomhle případě hraje tvoje ego vlastně v rámci toho coachingu? Jako na jednu stranu musíš vycházet z nějaký svojí zkušenosti, musíš tu zkušenost nějak mít, aby si mohl předat, aby si mohl pomoct, ale zároveň to ego musíš asi trochu potlačovat nebo hodně potlačovat, aby si vlastně do toho neprojektoval nějaký jakoby svoje třeba starosti, problémy nebo jakoby si něco nedokazoval. A takovou jako základní věc je, že si s tím klientem, ať už je to tým nebo jednotlivec, musíš prostě jako sednout. Jo, ve chvíli, kdy si s tím člověkem nesedneš, tak tam samozřejmě ty ega jako hrajou tu roli, takže první jako základní nějakou myšlenkou toho, nebo myšlenkou ty dobré spolupráce, to si s těma lidma musíš sednout. Jako mnohokrát se mi stane, že prostě nějakou spolupráci odmítnu jenom prostě z toho, že ten člověk ti nesedí. Mm-hmm. To je jako první věc. To ego v danou chvíli nemusíš ho potlačit, ale musíš si říct, že to je tvoje řešení a není toho klienta. Podstatou toho je dobře naslouchat tomu klientovi, klást ty správné otázky nebo ukázat mu ty správné nástroje a metody, aby on si to vizualizoval, ať už jsou to různé jako lístečky, mapy, kolorovnováhy a tak dále, různé ty nástroje a techniky. Ale podstata je toho jenom ho provázet nějakou metodou, nějakým procesem. Ty nemusíš být odborník v konečném důsledku na to, co on dělá, ale odborník na to, aby si dokázal vytáhnout ten správný nástroj, techniku a popovídat si s ním. Jo? Třeba na rozdíl od mentoringu, kde většinou jako provázíš někoho méně zkušeného jako mentor a předáváš mu ty své zkušenosti. U coachingu mu jenom ukazuješ, zvědomuješ, vytváříš mu prostor, čas a dáváš mu nástroje k tomu, aby on si sám uvědomil i jiné možnosti, než na jaký si doposud jako vzpomněl, nebo který ho napadly. Jo, protože my si málo kdy vytvoříme prostor a čas sami na sebe. Ať už jsme tým nebo jednotlivec. Jo. Jdeš ráno meeting, jo, telefon, tento e-mail, schůzka a jdeš dál. Ale kde je ten skutečný čas? Ty kromě coachingu ještě máš na LinkedInu napsáno, že jsi trenér. Tak to mě zajímá, jak je to myšlený, když to vlastně bez kontextu, tak jestli trenér je vlastně součást toho coachingu, nebo co to vlastně znamená? Jo, já se většinou věnuju dneska z větší části jako výrobním firmám nebo službám v této fázi. A bavíme se o nějaké jako části vzdělávání v Česku, kde
My jsme ještě pořád stále jako zvyklí na nějaký víceméně plošný tréninky, na nějaký téma, jo. Můžeme se bavit o komunikaci, o asertivitě, o zvládání stresu a tak dále. A zatímco toho koučování, jako ty posloucháš toho klienta a snažíš se nějak provést, tak u toho tréninku přichází s nějakou, jako můžeme se bavit o nějaký sadě technik, informací a tak dále. A snažíš se, nebo já se aspoň snažím, je dostat do těch lidí nějakou zažitkovou formou. Takže hodně pracuji třeba s různýma kartama, s lanem, s hůlkou od plotu prostě, jo. A snažíš se třeba stres ukázat těm lidem jako z jiné stránky. Oni si sami sice pojmenovávají nějaké věci, a ty to rámuješ do nějakého, a tady mi pomáhá ten psychologický background, do nějakého, dejme tomu vědomostního rámce, který chceš, aby si ti lidi odnesli, takže nějaké vědomosti, nějaké informace. A v rámci toho tréninku se potom snažíš tyhle informace, kterým třeba na začátku nebo v průběhu předáváš, přetavit do toho, aby si to na vlastní kůži vyzkoušeli. Jo, třeba u zvládání stresu pracujeme s kartičkama, kde jsou různé emoce. Nebo různé abstraktní obrázky a oni si do nich projektují ty svoje emoce, ať už jsou pozitivní nebo negativní. Snaží se je pojmenovat. A kde v těle se projevují, jak s tím můžu pracovat. Jo, na každého člověka funguje něco trochu jiného. Někomu funguje meditace, někomu funguje práce s tělem a tak dále. To znamená pomoct jim to pojmenovat, popsat, kde nebo jak se to u nich konkrétně projevuje, aby byli schopni si to potom vybavit, když na to přijde, a samozřejmě nabídnout jim nějakou paletu možností, jak s tím pracovat, aby to třeba zmírnili. Ať už krátkodobě nebo dlouhodobě. Jo? Takže jakoby trénujeme nějaký konkrétní dovednosti zarámovaný v nějakým znalostním rámci, jo? Kterým buď dáš na začátku, anebo jim ho prostě dáváš tak, jak to jde. Každá ta skupina je jiná. Jo? Jak u coachingu, tak u tréninku. Můžu si říct, že i u těch komplexních věcí, jako je age management, dneska musíš mít dobrou analýzu toho, koho na tom tréninku máš, nebo koho do toho koučování bereš. Kde ten člověk stojí. Jo? Já se v tomu furt vracím, protože my fakt jako mnohdy nevíme, co v nás je. Ať už jsme jednotlivec nebo ten tým. My zapadneme do nějakého kolečka, v tom jedem, to nás většinou semele dřív nebo později. Že doba se zrychluje, nástroje přibývají, tabulky se mění, lidi se mění, jo, a tak dále, tak dále. Takže jako já vždycky říkám, tak se na chvíli zastavme, podívejme se, kde stojíme a kam se chceme dostat. Pak to rozpracujeme na ty kroky a pravidelně to revidujeme, jestli se míříme k cíli, nemíříme, jestli potřebujeme něco dalšího, nepotřebujeme, jak se v tom cítíme. Jak je těžký se vlastně nacítit na toho daného člověka, když máš třeba skupinu lidí, anebo máš různý klienty po sobě a každý vlastně ten klient je jiný, každý je individuální a ke každému vlastně musíš jako přistupovat individuálně. Jak je těžký tohle vlastně jakoby nějak jako pojmout, aby si neudělal někde chybu? Tak nemůžeš mít jich mít hodně současně. Není ta cesta toho, že bych měl těch klientů za den nebo za týden jako hodně, ve smyslu jako množství. Občas potřebuješ i týden pauzu právě proto, aby si vyčistil tu hlavu, protože hodně nasáješ někdy ty emoce těch lidí nebo ty situace. Takže jako tam je důležitý dát si tu pauzu, umět to nějakým způsobem jako dostat ze sebe ven. Mm-hmm. Jo, to je jako jedna věc. A druhá věc je dobrá příprava. Jo. To jako ať už jde o coaching, o trénink, o nějakou práci s klientem, tak je dobrý jako zaprvé být dobře připravený, vědět něco o tom klientovi, vědět něco o tom týmu. Když s tím týmem nebo s tím jednotlivcem pracuješ dlouhodobě, tak si i vést v uvozovkách nějaké jako informace, záznam o tom, kam to směřuje, nebo co tam máš vlastně za lidi. A věnovat i v coachování, i v tréninku dostatek času na to, aby se s tím člověkem, týmem poznal. Jo? I na jednodenním tréninku věnuju třeba první 2 hodiny tomu, že se poznávám s těma lidma, tak abych dokázal vidět, jo, tady třeba Honza je tu, já nevím, si říct z donucení, ale šéf ho tu poslal. Honzu to v podstatě jako nezajímá, ale můžu ho nějak do toho vtáhnout, jo, má něco, co k tomu tématu důleží, jak ho vnímá ta skupina. A to jsou všechno jako důležitý prvky, protože stačí jeden a úplně ti ten trénink prostě jako rozbije, protože ti do toho furt bude hazet vtipný hlášky, nebo bude těžce negativně a tak dále. Takže jako podstata toho někdy méně znamená více. Někdy radši poznám a ti lidi si z toho odnesou jako méně z pohledu třeba nějakého toho rámce
ale necháme si to odžít tak jako přirozeně na základě toho, jak to mám, takže byť seš připravený na ten trénink, coaching, jakkoliv, tak stejně musíš mít nějakou zkušenost a nějaký background k tomu, abys to byl případně schopen změnit na základě toho, co tam zažiješ. Jenom možná jeden příklad za všechny, já jsem prostě tréninku na komunikaci zažil to, že přišla personalistka, jednu z těch lidí tam vyhodila. Co se stane? Že jo. Skončí přestávka, všichni se na ní o té přestávce se sypou, řeknou, ježíš, Mařka, to je jako blbý, že tě prostě propustili a tady tohle, a že si tu vlastně s náma dneska poslední den, tak s náma máš aspoň školení a teď, že Mařka ti do toho brečí a tak dále. Takže se vrátíš jako zpátky a učíš a jako zaměříš se s těma lidma možná 20 minut, půl hodiny na to, jak komunikovat třeba v rodině, to, že ti někdo propustil. Jaký mám možnosti komunikovat ven, že hledám práci? Jo? Tak je to způsob komunikace, je to něco, co musíme odkomunikovat, chceme nebo nechceme svým blízkým, svým přátelům, jo? A tomu okolí. A my nevíme, jak na to, že jo? Protože jako nikdo nás neučil říct, dneska jsem dostal peráka. Jenom možná proto, že prostě firma snižuje stavení, nic jsem špatného neudělal. Ale jak se dneska díváme třeba na nezaměstnaný. Jo, takže ono je dobré jako i to téma využít jako nosný prvek a ta skupina si sama pomůže. Jako dobrý, jo, ale chce to nějakou zkušenost prostě. Jak se z tvýho pohledu liší muži a ženy v přístupu k tomu, když vlastně využívají tvoje služby jako kouče? Jsou tam nějaký jako vzorce, které jsou jako daný? Dá se to nějak jako generalizovat? Ty jo, já bych úplně neřekl, že se to liší muži a ženy. To bych, jako to si úplně, jako nikdy jsem se s tím nepotkal. S čím se potkávám jsou dva fenomény. Jeden je věkovej, to jak se jako lidi staví obecně ke vzdělávání, jo. Tam bych řekl, že čím starší a čím vyšší pozice, a jedno jestli to muž nebo žena, tak jako mají mnohdy, jako se s tomu staví negativně, anebo jenom takový ty periodické věci, co se prostě musím vzdělávat třeba ze zákona a tak dále. A druhá věc je region. Jo, když přijdeš do velkého města, tak ti lidi jsou obecně jako otevřenější, ať už nějaký formě vzdělávání, seberozvoje, kultuře a tak dále. A čím dále jsem od většího města, jo, tak s tou logikou třeba já se potkávám s tím, že spousta jako firem v Praze, Brně, Hradci Králové, tak je otevřená jako externistům. Konec konců třeba kolegyně Míša Friedmanová, projektáci a projektěčky, má velkou komunitu projektových manažerů a se ukazuje, že prostě oni se, byť jsou to jako dobří lidi, tak jako se uživí jenom v těch velkých městech, jako externisti, protože když jdu do těch menších měst, středím, čím dál od Prahy, opravdu jako lidově řečeno, tak tím složitější je dostat tam externistů. Ty firmy jsou zvyklé mít ty lidi na HPP, mít je pod kontrolou, ideálně v kanceláři, že jo, prostě kauza home office, to se dneska po covidu řeší dnes a denně. A de facto jako platit za ně méně, ale mít je tam dlouhodobě na HPP, přitom ten externista, když tam přijde na nějaký čas, tak zaprvé jakoby nevklouzne do toho stereotypy té firmy, že tam nebude dostatečně dlouho, a za druhé i on má tu motivaci odvést tam nějakou jinou dobrou práci. Jo, takže to jsou jako dva fenomény, se kterým se potkávám. Věková struktura, diverzita přístupu a ta lokalita v tom hraje obrovskou roli. Opravdu jako obrovskou. Takže nic jako je age management, tak nic jako gender management třeba ve firmách, jako s tím se nepotkáváš? Ale gender management, já to jako zjednoduším. A co se gender managementu týče, tak já si myslím, že v Česku jsme na tom poměrně dobře, jo. My už dneska, ano, samozřejmě jako výzkumy pořád ukazují, že tu máme rozdíl mezi muži a ženami, jo, konec konců i mezi různýma menšinama a majoritní společností máme ty rozdíly obrovské. Na druhou stranu, my si strašně nalepkujeme gender management, kulturní nějaké jako rozdíly, konec konců i ten age management, generační management a tak dále. Říkám to, tak jsme lidi. V konečném důsledku jsme všichni stejní lidi a mě úplně jedno, jestli Honzově je 20, a jestli je žena, teda jestli je muž, anebo jestli tu mám Martinu, které je 35 a je to žena. V konečném důsledku každý jsou v nějaké jako životní fázi, každý mají nějaké své priority, každý mají nějaké své zažitky a emoce a nějakou rodinnou situaci třeba. A my
máme furt jako tendence jako nálepkovat se. Žena v tomhletom věku, potřebuješ tohle a přesto nejde vlak. Ne. A jako mě se ptal nedávno na jedné konferenci v Brně, kde jsem přednášel o generacích, datech a motivaci. Jeden manažer prostě po té přednášce tak pokládali ty otázky a jeden manažer se mě ptá, jak mám tady toho Pepu motivovat, prostě je mu 20, jo, moc jako nemá ten výkon to. Já říkám, a ptal jste se ho? My jsme se odnaučili těch lidí ptát. Jako kdo se vás naposledy zeptal, jestli něco potřebujete v práci? Váš šéf? Jo? To jsou mnohdy, jako, ty to jako přeženou, a mnohdy jsou blbosti, co se v těch firmách řeší ve smyslu, kolik věcí napáchá kavovar a blbej toaletní papír. Kolik to, že si ti lidi mezi odděleníma neřeknou, že nějaký IT systém někde, já nevím, nejdou nahrávat přílohy. To jsou ty věci, na které my si nenajdeme čas. My si nevytváříme ten prostor na takovou tu přirozenou komunikaci a strašně to potom jako tlačíme skrz nějaké jako obecné předsudky, předpoklady, gendery, jo, věky a tak podobně. Ne. Ale pojďme se zastavit a pojďme se sami sebe zeptat, co nám vyhovuje a co nám nevyhovuje. Jestli to s tím, co teď máme, jsme schopni dotáhnout tam a ne. My zapomínám na to úplně jako zastavit se na chvíli. Na pár hodin. A ty jsi tam i od toho, abys tyhle otázky třeba pokládal, aby si inicioval tu debatu? Jo, dívej, to je úplně jako jednoduchý. Jo. Moje práce ve drtivé většině případů jako spočívá v tom, že jenom pomáhám těm lidem vytvořit ten prostor a čas. Jo, že se dokonce mnohdy se potkají na jednom místě, že odloží ty notebooky, telefony, hodinky a tak dále, a že jim vytvořím ten čas a prostě se jich jenom ptám. Jo. A když jakoby nemáme nějaký odrazový můstek, tak otvírám prostě nějaké možnosti, jo, nějakýma nastavnými technikama a hledáme tu cestu. A paradox je ten, že když se zastaví, jo, zastavení není zdržení. Zastavení je tu od toho, aby jsme se podívali, kde jsme byli, kde jsme a kam bychom to chtěli dostat. Možná s kým, možná sami, ale prostě jako, tak pojďme se jako zastavit. Pojďme si udělat možná, to přeženu, ale ty firmy na to slyší, jo, dobrou analýzu toho. A ta analýza dneska už není technická, máme skvělé čísla o ziscích, o toku našich produktů na trhu, o materiálovém toku ve firmě. Ale kolik máme o tom, jaký lidi máme ve firmě? Já jsem někde slyšel, a chci se zeptat, jestli je to pravda, že vlastně psycholog a vlastně potažmo i coach tady není vlastně od toho, aby radil, ale jenom aby pokládal správné otázky, tak aby ten člověk si poradil sám. Mm-hmm. Tak jestli tohle je vlastně pravda. Je to pravda. Jo, ale jako kolikrát se zeptáme sami sebe na něco. Já čekám, až nám tu otázku někdo položí, že jo. Jako upřímně mnohdy kladu nepříjemné otázky těm lidem, jenom z toho důvodu, nebo takhle, pro ně nepříjemný, jenom z toho důvodu, že oni jako to odložili někam stranou, nechali tu rybu smeně, nebo prostě jako si řekli až někdy, jako to typický polovičaté české řešení. Teď to nějak vyřeším a někdy se k tomu vrátím. Taková ten problém bobtná, že jo. Či většinou nejsme sami, že jo, kolem nás nějaký prostředí, který ta polovičatý řešení taky komplikuje život. Jo. Jako kolikrát jsme řešili v procesy s lidma, v celém tom procesu. Jako málo kdy, jo, většinou to rozhodne někdo někde to někdo implementuje, najde spoustu chyb, tak se to zase vrátí a teď se to nějak jako průběžně řeší. Jo, takže, jo, ano, dobře položená otázka dá za 1000 nějakých rád. A teď jenom jako možná one mod. Jako v čem bychom si chtěli nechat radit. Jsem snad lékař, abych jako tady radil někomu, jak má dělat nějakou rehabilitaci. Ne, ale jako nejlepší radci jsme sami sobě, jenom si to neuvědomujeme. A strašně rychle zabředneme do těch problémů nebo do té operativy. Tohle je podle mě hrozně důležitý, co říkáš, protože jako vlastně ten můj obraz o těch koučích, takových těch jako pseudokoučích, o kterých jsme se bavili, tak je právě takovej, že kolikrát vidíš, že prostě jako 25letý kluk, který vlastně nemá zase nějakou extra jako zkušenost v životě, tak jako chodí a radí lidem, nebo snaží se jakoby stylizovat do role člověka, který radí lidem, jak mají žít. A to je to, co vlastně je hrozně jako z mýho pohledu nesympatický, že má někdo pocit, že v 25 může jako někomu radit, jak má žít, ale jako to je vlastně ten obraz
ten negativní obraz, který vytváří okolo toho coachingu jakoby tato skupina lidí. Ale tohle, co říkáš ty, tak dává prostě naprostý smysl. Ale jako prostě my v životě jako nikomu se nelíbí, nebo většině majoritní společnosti se nelíbí, když za nima někdo v práci stojí a říká, ne, to jsi udělal blbě, udělej to znovu. Jo? A já říkám, hele, tak někdo udělal chybu, stát se to může. Běžně se to prostě děje, každý z nás občas dělá chyby. A jaký je problém, místo toho, aby jsme se po někom svezli, tak se s ním pobavili o tom, jak to může udělat jinak, jestli ho něco napadá, nebo jestli to napadá něco mě, nebo tady prostě Honzo od vedlejšího stolu. Jo. A jaký je problém prostě někdy si říct, no tak až to budeme dělat příště, tu činnost nebo něco, tak já tam půjdu s tebou a můžeme to zkusit společně. Ale to je jako neuvěřitelná změna. Jo. Nebo co by ti pomohlo, jako obyčejná otázka, kterou jako lidé otvírá, co by ti pomohlo, aby to šlo udělat jinak. Napadá tě jiný způsob a na tom postavil kdysi Kodak Business, když přišla digitální fotka, tak tehdejší vedení, který bylo obměněný, protože že jo, Kodak měl ty foťáky, ze kterých vyjížděly ty fotky, polaroidy a ten způsob. Tak to nový vedení objelo všechny ty závody a ptal se těch zaměstnanců, jak můžou tu výrobu zlepšit, zlevnit a tak dále. Kolikrát jsme se těch lidí zeptali, jo? Kolikrát jsme se zeptali sami se, fakt jako dobře položená otázka, v dobrým smyslu, ale radit umí každý hlupák, jo? Podívej se, jako nedávno byl hokej, všichni jsme byli najednou trenéři, jo? Teď, já teda moc sport nesleduju, ale teď přiběží fotbal, jo? Teď jsou všichni prostě trenéři. Jo? Nejlepší kamarádka radí kamarádce, jak se na něho má vykašlat, protože je to vůl. Nebo koho má volit. Jako, radit si tady můžeme, na to nepotřebuju žádný vzdělání, ale jako na to umět se zeptat, nebo na to takhle, i na to opřít se o to, ten jako úskalí českého vzdělávacího systému obecně v tom, že my furt předáváme nějaké informace, ale nikomu nepomáhá to aplikovat do praxe. U vzdělávání dospělých, jo, nechci se nikoho dotknout, ale většina prostě vzdělávacích nějakých dotačních titulů a tak je postavená na tom, aspoň teda z mojí zkušenosti, nechci se nikoho dotknout, možná to je jinak, ale moje zkušenost je taková, že my podporujeme to předávání těch znalostí. Jo, to znamená nějaké jako různé přednášky, workshopy, semináře a tak. To je super, akorát většina těch lidí řekne, že už to slyšela 10krát. Jo, akorát jednou to byla barevná typologie, po druhé to byly nějaký zvířátka, nevím co. Ale ve smyslu to kryje, jako jo, ty obsahy jsou stejný. Ale nikdo už, když potom šli na to obchodní jednání, nebo když tu věc aplikovali do praxe, tak už se neměli s kým zpětně poradit o tom, na jaký úskaly narazeny. A to je ta výhoda toho koučování a toho konzultingu, toho, že i my děláme chyby. Ale jako podstata je toho se zastavit, podívat se na to, co můžu zlepšit. Jako to je prostě Plan, Do, Check, Act, to je PDCA, to se ve výrobních firmách aplikuje už léta na materiál. Proč to neaplikujeme na naše vlastní životy? Proč? Prostě se nezastavíme, neporadíme se, nezrekapitulujeme si s někým v tom koučovacím procesu to, co se stalo a co můžeme příště udělat jinak a na jaký překážky jsme narazili, když jsme to zkoušeli udělat jinak. Jo? Jako vzdělávání není postavené na tom, že si jako GPT mi nabídne hromadu informací, já si je můžu přečíst, já si můžu pustit, vygenerujeme video, obrázek, graf, co chci k tomu tématu. Ale jako podstata není v tom si to načíst a zkusit to udělat. A nepovede se mi to, tak jdu od toho, že jo, taky jako fenomén dnešní doby, jdu od toho. Ale jako fenomén je to zastavit se, pokud ne sám, tak s koučem, s konzultantem, s trenérem a říct si, na jakou překážku jsem narazil a jaký jsou možnosti ji překonat. Podařilo se mi to, nepodařilo. Nepodařilo, hele, nevadí. Pojďme se podívat, jakou cestu si zvolil a proč to nešlo. Ty jsi byl mimo jiné součástí projektu, nebo jedním ze zakladatelů projektu Lidé v rovnováze. Můžeš nějak stručně vysvětlit, o co šlo? Jo, my jsme v době covidu, tehdy ještě s kolegou Zdeňkem Michalkem a tak jo, člověk, který se jmenuje vzdělávání dospělých, už přes 20 let. Přišli s projektem, Zdeněk přišel s myšlenkou a pak jsme ho spolu ještě s dalšíma lidma rozvíjeli. Toho, že je tady hromada lidí, ať už jsou to psychologové, neurochirurg tam byl a tak dále. Prostě široká plejada odborníků, který denně vídáme v televizi. A vlastně jako ani nevíme, jak se k ním dostat. Ani nevíme, jako jaký vlastně myšlenky se těm lidem honí v hlavách, že? Protože ty mediální vystoupení jsou nějaký.
No a tak přišla myšlenka toho jako předávat vědomosti nebo nějaké jako základní prvky těch lidí široké veřejnosti zadarmo. Takže jsme začali dělat prostě jednou měsíčně takovej online meeting na Zoomu, kde pokaždé přišel, jsme pozvali někoho, aby se k nám připojil, byl tam třeba profesor Beneš, neurochirurg, byla tam Anna Hogenová, byl tam Aleš Stuchlík, neurocoaching a tak dále. Byla tam jako hromada skvělých lidí, tím projektem prošla, ten projekt dneska pokračuje jako dál v nějaké formě. Bez většiny toho původního týmu, každopádně jsme v tom tehdy hráli nějakých 2,5 roku jako v tom týmu. A jako podstatou bylo, hele, tak přiveďme ty běžný lidi k těm odborníkům, dejme jim možnost, oni nám představí, co dělají, a dejme jim možnost se jich na cokoliv zeptat. A třeba u toho profesora Beneše byla paní, která říkala, hele, vy jste mi zachránil manžela, já jsem vám tady chtěl jenom prostě jako v online na konci ty diskuzi poděkovat. A byla tam paní, která měla, teď bych kecal, asi měla nemocného syna nebo dceru, něco takového, a ptá se, jak já se k takové kapacitě jako vy dostanu. A profesor Beneš mi bez okolku řekl, když mi napíšete tady na ten e-mail, tady je telefonní číslo, tak se ke mně dostanete. A v tom to je. Dostat ty lidi, Anna Hogenová, skvělá ženská filozofka, ale jako kdo jí potká mimo přednáškovou místnost? Kde ji můžeš potkat jinde než mimo, nebo na TEDxu přednášela? Ale prostě jako dejme těm obyčejným lidem, nechci říct, že ti jsou neobyčejní, ale dejme té široké populaci možnost potkat se, byť tehdy online, protože covid, s těmihle lidmi a nasad jejich myšlenky. Už vlastně ukázat, že jsou taky obyčejní lidi. Přesně tak. Jako oni nestojí na žádném piedestalu, to jsou lidi, kteří to někam dotáhli ve svých oborech, jsou špičky. A my jako společnost máme někdy pocit, že se k ním jako nemůžeme dostat. Že přece oni jako stojí někde úplně jinde, proč by se s námi vůbec... A ono to tak není. Paradoxně většina z nich miluje to, když právě jako se dostanou do té interakce mimo tu standardizovanou bublinu, ten piedestal, který je kolem nich vytvářen. Jsou lidi jako ty nebo já. Jo. A u toho projektu vlastně je napsáno, že jde o rovnováhu mezi vlastně mozek, tělo, srdce a duše. A mě zajímá v tomhle případě, mozek, tělo je jasný, ale srdce a duše, v čem tyhle dva pojmy bys jako odlišil? Víš co, my jsme to srdce vnímali zaprvé jako nějaký symbol a orgán toho, kde se většina těch problémů projeví. Jo? Dneska jedna z nejčastějších příčin úmrtí a vůbec jako léčení nejvíc nákladů na český zdravotnictví je kardiovaskulární systém. Jo? Ať od tlaku po infarkty a mrtvice. Tak to je jako jedna věc. A ta duše je tam myšlená i v jiný části. My máme v sobě jako nějaký instinkt, nějaký vnitřní hlas, něco takového, jo, a se kterým pracujeme, se kterým fungujeme, se kterým si mnohdy povídáme a my na něho jako zapomínáme, jo. Ten mozek je ta fyziologická část, která řídí to tělo, i nějaký ty jako behaviorální procesy a tak dále, ale pořád je tam nějaká jako naše část skrytá, se kterou pracujeme různě, někdo vůbec, někdo úplně, někdo to opírá o víru, jo. Jo, máme tady spoustu náboženství. Někdo tu duši spojuje i s nějakým přesvědčením, s nějakou vírou. Někdo, třeba já jsem exaktní člověk, tak já to jako spojuju si tu svoji duši s tím, že pracuji s nějakýma svýma vědeckýma poznatkama. Je tu spousta lidí, kteří tu duši mají postavenou na kombinaci těch hodnot a postojů toho sebe sama. Taky to není špatné. Ta duše je něco, co každý z nás uchopuje jinak. Jo? Je to něco jako já. A jestli v tom já mám víru, nebo tam vědecké poznatky, nebo tam mám nějaké hodnoty, postoje, to už je každýho individuálně. Ale každý by se v tom měl najít. A ten projekt právě tou barvitostí toho, že tam byl jednou přesně neurochirurg, jednou tam byla filozofka, Anna Hogenová mluví jako o duši ví snad první, poslední, aspoň co se vývoje filozofie týče. Jo? Jako, takže úžasný jako výklad, úžasný myšlenky, úžasný toho, jak se na duši můžeme dívat z různých perspektiv. Jo? Aleš Stuchlík, odborník na mozek, jo? Neurocoaching, člověk z Akademie věd, který mluví o tom, co všechno náš mozek dokáže, jak se myš dokáže prostě zorientovat, jak se netopy dokáže zorientovat, jak se my lidé dokážeme zorientovat v místě, čase a prostoru. Jo? A my jsme tehdy dělali konferenci, měli jsme tam třeba Janušele, jak hlas může ovlivnit naše prožívání. Skvělý workshop, jo? Jako prostě doporučuju. Takže
každý ten aspekt, ať byl fyzický, emocionální nebo jakýmkoliv způsobem prostě pro nás uchopitelný, být individuálně, tak tím projektem měl procházet. A troufnu si říct, že aspoň za těch 2,5 roku, co jsem na tom mohl participovat vlastně od začátku až do nějaký jako té hlavní fáze, nevím úplně v jaký fázi je to dneska, typ setkání stále běží v nějaké formě, tak si troufnu říct, že to naplňovalo ten duch. A já jsem strašně rád, že jsem tyhle lidi mohl potkat mnohdy i osobně, že jsem je mohl jakoby dát nebo pustit mezi ty lidi a konec konců dneska se snažím dělat to též. Jo, tahat, když já nejsem odborník na spoustu věcí a vidím to v té firmě, tak tahat ty lidi, který znám, do těch firem, aby předali ten svůj kousek. Protože tak, jak já můžu někoho obohatit, tak stejně tak já tu práci dělám, baví mě, protože mě ti lidi obohacují. Já musím otevřít jednu otázku, takovou osobní, nebo osobní, není osobní, ale často ji řešíme jako s mým okolím. A chtěl bych znát tvůj názor. My řešíme to, jestli vlastně, protože dneska skoro mi přijde, že to je jako trend mít psychologa, chodit k psychologovi, chodit na terapii, chodit na coaching, jako chodí každý druhý, dá se to tak říct. A mě by strašně zajímalo, jestli je to daný tím, že opravdu lidi, tím jak se ta doba zrychluje, tak lidi opravdu mají jako násobně víc problémů a větší problémy, než měli třeba před 50 lety. A nebo jestli je tam spíš ten vliv toho, že se ta psychologická péče stává vlastně jako normou a je jí víc a víc a proto ty lidi mají tu příležitost k tomu psychologovi jít. Jakoby kde je ta rovnováha mezi těma dvěma aspektama? Tyjo, já vždycky říkám, že my jsme se, to má jako dvě roviny, to má, jo. Ta první rovina je samozřejmě jako nějaká dostupnost té péče a tak dále, o tom jako bez zesporu. A svým způsobem je to nějaká móda nebo nějaký trend, to taky. Ale my jsme přetížení i z toho důvodu, že jako narůstá počet informací, které musíme denně vstřebat. Jo? Vem si tady prostě ráno vstaneš, pustíš si rádio, vyjdeš na ulici, všude na tebe valí billboardy, jezdí auta, mluví lidi, jeden telefon, jeden poslouchá rádio, tohle. A mozek je prostě jako přetížený těma informacema. Jo, a jako i narůstá ten počet těch informací obecně, jo, jako diametrálně to se prostě násobí, že jo, ještě Francis Bacon byl poslední takzvaný polyhistor, člověk, který údajně znal všechny jako poznatky na světě. Od té doby prostě ty informace narůstají diametrálně. Dřív to byly roky, dneska jsou to dny, možná hodiny, co se zdvojnásobí počet informací, které získáváme. My jsme lidově řečeno přetížení mnohdy, což samozřejmě souvisí s tím, že potom navštěvujeme ty psychology, psychiatry, to je jedna rovina. A ta druhá rovina je ta, že a zase musím kolegu Radima Paříka a řeknu, no a nás nikdo neučil pracovat s informacemi. Nám ty informace pořád někdo dává v té škole, že jo? V té práci. A pořád jako venku, v té reklamě, v tom obchodním centru, v televizi, na internetu, v telefonu. Pořád jenom nasáváme ty informace a nikdo nás neučil s nima pracovat. Nikdo nás neučil třídit kategorie, což samozřejmě logicky vede k vyčerpání a k nějakému přetížení. Jo? Což zase vede k tomu, že máme tu tendenci vyhledávat psychologa, psychiatra a vrátím se k tomu, k té otázce s tím koučováním nebo s tím konzultantstvím nebo můžeme to nazvat jak chcem. No tak když nám někdo nabízí jednoduchý řešení, že jo, jako na internetu, když nám někdo nabízí jednoduché řešení, no tak proč bych se ho nechytil? Dokonce jsem to ochotný zaplatit, protože já se chci cítit líp. A my se budeme cítit líp, jenom když na tom budeme nějakým způsobem soustavně pracovat a budeme tam mít tu podporu. Jo, to bohužel prostě tahle ta část jako nenabídne. Jakou roli, ty už si to naťuknul předtím, jakou roli v tom vlastně hrajou, v tom dnešním stresu hrajou ty technologie a to, že chodí k tobě za tebou i lidi, že ty vlastně zjistíš potom v průběhu toho sezení, že jsou třeba frustrovaní z toho, že moc sledují Instagram a vidějí tam jakoby takový ty jako zdánlivě dokonalý životy a mají pocit, že jsou jako menší než ostatní lidi. Stává se to, jakoby mají ty technologie zásadní vliv na ten stres těch lidí? Jako tady je jednoduchá odpověď. Ano, mají. Jo. A jsou tam dva paradoxy v tom. Ten jeden paradox je jako množství toho času a jako sofistikovanost těch algoritmů v toho, jak nám nabízí to, co vidět chceme.
Jo, to je, ale samozřejmě s tím souvisí ta dostupnost té technologie. A druhá jako zásadní věc, která k tomu přetížení, což má jako vliv na pozornost. Jo? My už dneska u mladších generací pozorujeme, že prostě mají kratší pozornost. Jo? Prostě ta doba, kdy udrží tu pozornost, je mnohonásobně kratší. Dejme tomu o polovinu, než to bývalo dřív. Před nástupem technologií. To je jedna berlička. A ta druhá berlička je relativizace času. Jo, uvedu konkrétně příklad. Dřív, než se něco ve společnosti změnilo, v rodině změnilo a tak dále, tak to mělo nějaký průběh. To trvalo mnohdy týdny, roky. Ty změny trvaly prostě relativně dlouhou dobu a pomáhali se nám nějakým způsobem adaptovat. My jsme sledovali babičku, dědečka, sourozence, rodiče, jak se adaptují. Dneska nebudu jmenovat tu společnost, ale řeknu, že večer objednám a ráno mám. Jo. My jsme se naučili, že všechno jde hned. Já si dneska objednám jídlo domů, přivezou mi ho za 30 minut, za 20. Já si objednám oblečení domů, já si objednám auto domů. Cokoliv, co si vzpomenu, si troufnu říct, že tady z těch hodinek objednám. Během chvíle. A dostanu to relativně rychle. Což samozřejmě jako působí na ty naše přirozené jako funkční mechanismy ve smyslu toho, že jsme se byli zvyklí adaptovat roky, ne hodiny. To pak souvisí s tím, že přijdou mladší absolventi prostě do firem a zjistí, že prostě na kariérním žebříčku se nastoupá druhý den. Že to chce nějakou jako píly, věci a tak dále, ani nemají trpělivost, protože nemají ani tu pozornost. A my nejsme připraveni v těch firmách s tím pracovat, že jo. Což pak vede jako k obou strany jako nespokojenosti a té fluktuaci, jo. Takže jako ta myšlenka je jednoduchá, jako pojďme si říct, jako ta doba je taková, jaká je, a pojďme s tím pracovat, i když nám přijde ten absolvent, i když tam máme nějakou starší generaci, musí nějak mezi sebou kooperovat a tak dále, tak pojďme jako s tím pracovat nějak soustavně a buďme smíření s tím, že taková je realita. A to samozřejmě vede k těm našim. Ve chvíli, kdy relativizujeme ten čas, že jsme zvyklí, že všechno jde hned, tak ve chvíli, kdy to hned nejde, což v mezilidských vztazích, v komunikaci, mnohdy ve výrobních procesech, ve službách, prostě nejde hned. A když si k tomu přepočteš, jak dneska se dělá obchod, jo, volá se, píšou se maily, dělají se schůzky, cokoliv, dělají se online meetingy, co si vzpomeneš? A stejně ta doba toho, než ti ten zákazník řekne ano, nebo ne, je relativně dlouhá. My se furt zatím, že bychom jich měli co nejvíc, aby nám co nejvíc řekl ano. Takže takhle to nefunguje. To není o kvantitě, ale o kvalitě té komunikace a ta vyžaduje nějaký čas a nějakou přípravu. A to nám ty sociální sítě jako dokážou luxusně odbourat, tak, protože si můžu prohlídnout cokoliv, co chci a v konečném důsledku si tam i objednám, co chci. A zítra to mám. Můžeš ty jako coach mít klienta třeba blízkého kamaráda nebo dokonce rodinného příslušníka? Tomu jsem se vyvaroval. Tohle má jako nějaká zkušenost, dokonce když jsem se s těma lidma třeba zblížil ve smyslu kamarádství, nebo jsem třeba zjistil, že s nima mám nějaké jako podobné prvky, zážitky a tak dále, tak jsem mi rád předal někomu z kolegů. Jo? Z jednoho prostého důvodu. A tak možná jako taky ještě odpovědí na to s těma externistama. Ve chvíli, kdy se s těma lidma jako extrémně zblížím, tak vlastně jako zapadnu do toho jejich jako tunelového vidění a do toho. Jako výhoda ty koučovací externí spolupráce spočívá v tom, že přinášíš ten jiný, obohacuješ se neustále někde jinde, takže přinášíš i řešení odinut, nebo modifikuješ řešení odinut někde, ale zároveň jako se vyvoráváš z velké části toho tunelového vidění. A já jsem se jako v jednom partnerském vztahu spálil na tom, že jsem se postupně, protože přišly nějaký problémy zdravotní a tak dále, stal z partnera v vozovkách tím psychologem, možná tím koučem, nebo prostě jak to nazvat. Protože prostě ta profesní stránka tam je, člověk teď jako identifikuje tu situaci a v dobrý víře chce pomoct. Jasně. Jenomže z toho se pak jako těžko vystupuje ven a ta hranice je velmi tenká, takže snažím se tomu vyvarovat. Takže kodex nějaký jakoby není, jako že bys nesměl? Kodexy existují, ale je to jako papír snese všechno, jo? Nebo prostě PDF dneska snese všechno. Ale jako mě zkušenost a i spoustu mých kolegů, se kterými jsme jako toto se jako debatuje běžně, jako stane se ti, že nevím, se zamiluješ, potkáš někoho, s kým je ti dobře, najdeš nějakého člověka, s kterého se stane dobrý kámoš, protože máte společný zájmy nebo cokoliv. Ale jako v tu chvíli by tohle jako nemělo jako dál pokračovat, že samozřejmě jsi ovlivněný tím, že mu chceš pomoct.
Chápu. Poslední otázka, potom musíme se dostat k tomu podcastu už, protože už hodně jako přesluhem. Zajímá mě, když vlastně ty máš, řekněme, klienta, teď asi spíš z těch individuálních, nějakým způsobem se mu snažíš pomoct, děláš všechno, co umíš, co můžeš, ale máš třeba už delší dobu pocit, že vlastně to nepomáhá. Jaký je další krok? Ty potom máš jako nějaký mechanismy na to, že tomu člověku třeba řekneš, hele, jakoby já už ti nestačím, tak už by bylo asi fajn, kdyby si jako zašel prostě k psychologovi, k psychiatrovi, můžeš ty lidi jakoby poslat někam dál? Nějaký vyšší stupeň, jakoby, kam můžou jít? Jako, má to zase dvě roviny. Ta jedna je ta odborná, kdy jako se ukáže během toho, že tam je třeba nějaký problém, který v vozovkách není pro kouče a mnohonásobně radši. A dneska už si trochu říct, že tu síť mám nějak jako bohatou, že ve spoustě případů dokážu někomu doporučit, nebo můžu propojit, ať už je to psycholog, psychiatr a tak dále. A tady je dobrý jako nehrát si na Pána Boha, neříct jako rozumím všemu a všechno, ani zdaleka. Jo, jako podstata je vědět, kde mám já ty hranice, nebo kde má kdokoliv z kolegů ty hranice. A říct si, tohle je dobrý problém, ale než budeme pokračovat, nebo jestli budeme pokračovat, tak by bylo dobré možná prokonzultovat to s psychologem nebo s psychiatrem. Stává se ti to běžně? Běžně se to nestává, ale stává se to, jo, jako prostě není to nic jako, protože lidi vidí nějaký problém a ve skutečnosti je zatím úplně něco jiného, jo. Takže, a to není blbě to říct, jo. A když to nefunguje, nebo tak i ten klient to vnímá a třeba koučování se dělá většinou po nějakých sériích, nebo máš nějakou předem domluvený nějaký ten. A i při té rekapitulaci vidíš, že to prostě jako nemá ten efekt. A to je potom otázka toho, jestli ten klient chce pokračovat dál, nechce pokračovat dál, to se stává spíš výjimečně, ale jako nechce pokračovat dál, nebo mu tam něco chybí. Jo, a pak jako měníš cíl toho koučování nebo ty cíle a bavíš se o tom, co mu tam chybí. A jestli to u tebe, nebo to získá u někoho jiného, ať už ho znám, můžu doporučit, nebo si ten člověk toho najde sám, to už je potom otázka nějaké jako vnitřní debaty. Tak jo, tak pojďme k podcastu. Ty máš ještě s kolegyní Martinou Novotnou, máte podcast Inspirativní myšlenky, který teda ještě nevyšel, teďka by měl vyjít někdy vyjde teď jako právě v té době, jak teďka bude vysílat rozhovor. O čem bude? Inspirativní myšlenky jsou takové jako pro mě navázaní právě na lidi v rovnováze. Já jsem chtěl pokračovat v tom, že budu mít možnost jako představovat ty zajímavé lidi, ať už z biznisového prostředí nebo třeba z prostředí vzdělávání jako široké veřejnosti. Martina to má stejně, já z toho prostředí firem, Martina z toho prostředí škol, čo navede iniciativu Kouči do škol. Mm-hmm. A vlastně ten podcast je postavený jednoduše. Pojďme otevřít to téma vzdělávání, protože ať už je to vzdělávání dospělých nebo dětí, ono to spolu souvisí, děti jednou budou dospělí. Jo, a co se v mladě naučíš ve staří, jako když najdeš. Vlastně. A pojďme si tu pozvat zajímavé lidi a popovídat si s nima o tom, jak oni se dostali ke vzdělávání, jak dneska pracují ve vzdělávání, co jim tam chybí, co jim tam přebývá. A samozřejmě z vlastní zkušenosti víme, že to není úplně jako jednoduchý povolání, co se týče nějakého udržení té životní rovnováhy a takový to jako práce s těma emocema těch klientů a vlastníma emocema a tak dále a tím egem, tak jak oni se udržují v tom well-beingu, nebo v vozovkách, nebo v tom work-life balance zase, jak oni udržují tu svoji rovnováhu, jak ji udržovali na ty svoji jako pracovní a kariérní cestě, tak o tom je ten podcast, jo. Jak vznikla myšlenka? Myšlenka vznikla úplně jednoduše, jsem s Martinou někdy v listopadu 23 nebo v říjnu 23 seděli na příkopech v jedné restauraci, obědvali jsme spolu a říkám, Martin, mě chybí to sdílení, jako pojďme, přesně každý tady dneska dělá nějaký reelsy, něco točí, tohle a my vlastně jako o tom, co děláme, vůbec nemluvíme. Jo, my to jako máme za sebou jako hromadu zajímavých věcí, máme kolem sebe hromadu zajímavých lidí a jako vlastně nikdo o tom nemluví. Nikdo nemluví o tom vzdělávání jako v Česku, nikdo nemluví o tom, jak vlastně tihle lidi jako můžou udržovat nebo možná neudržujou nějakou jako rovnováhu toho. Jo, máme obrovský mezi náma, jako mezi náma s Martinou, ale jako v tom okolí máme obrovskou jako míru nějakého vyhoření.
narážíme na spoustu předsudků právě, jo, pojmenovávání a etiketování a spoustu těch věcí. Ale pojďme to vytáhnout. Pojďme hodit, jak říkají Finové, pojďme hodit kočku na stůl, jak říká Radim Pařík. Vytáhněme tu smrdící rybu a pojďme si o tom popovídat prostě tak nějak jako přátelsky u toho jednoho stolu s těma lidma. Radim Pařík už tady padnul několikrát, byl jedním z hostů podcastu. Ano, přesně tak. Takže to aspoň máme na co nalákat. Jak vlastně... Brali jste si někde inspiraci? Jako to, myslím ve smyslu toho, jak ten podcast dělat? Ty vůbec ne. My jsme s Martinou jako tak nějak rozhodili sítě a jenom jsme si řekli jako, tak jak to budeme dělat? Tak pojďme si, většinou to stejně vždycky vznikne někde u piva, u kafe, u oběda, tak si pojďme s těma lidma prostě sednout k jednomu stolu, pojďme si najít nějaké jako studio, kde nám s tím pomůžou, prostě aby to obrazově nějak vypadalo, aby to mělo ten správný zvuk a pojďme to zkusit. A řekli jsme si s Martinou, že natočíme prostě 5 dílů. Vezmeme takový ty jako lidi nám v našem okolí a natočíme s ním 5 dílů. Nakonec z toho vzniklo v té sérii, která teďka pojede 9 dílů. Jo, a trochu si říct, že to úplně jako předčilo naše očekávání a že po prvních 2 rozhovorech jsme to úplně jako překopávali jako ve smyslu toho, co vlastně od toho očekáváme a chceme. A byla to pro nás jako skvělá škola. Vy už máte 9 epizod natočených. Máme 9 epizod natočených, které teďka vlastně jako postupně půjdou ven. Trochu si říkám jako spousta skvělých lidí právě jako od age managementu přes projektové řízení, přes rámcové vzdělávací programy do školy. Vyjednávání, přesně tak. Jo, vlastně samotnou podstatu nebo esenci coachingu třeba s Vladimírem Tukou, jo, jedním z asi top coachů vůbec široko daleko, nejenom v tom našem československém ranku, doslova na světové úrovni, takže ono to s tím jako souvisí. Já věřím, že tak, jak nás to s Martinou obohatilo, protože zase jsme s těma lidma si mohli popovídat, tak věřím, že to obohatí ty lidi, kteří to uvidí nebo uslyší. Jak probíhá výběr těch hostů? Ty jsi říkal, že jste vybírali z vašeho okolí, takže jsou to všechno lidi, kteří už jste znali a věděli jste, že mají jakoby co říct. Jo, my jsme si s Marťou jako, právě protože to říkám, měl někdo jako 5 dílů, tak jsme prioritně sahali do té naší jako vzdělávací sítě. Jo, jako do toho, o čem jsme chtěli, by to tam bylo to nosné téma to vzdělávání, ať už dospělých nebo těch dětí. Takže jsme jako sahali do těch vlastních kruhů a narovně jsme těm lidem jako řekli, hele, bychom chtěli, aby se s námi podělil ty svoje myšlenky tady na to téma, možná na to, jak se jako udržuješ fit a co ti to dává, nedává a kde vidíš nějaký ty problémy nebo nevidíš. A vlastně za celou tu dobu, ať jsme oslovili kolikoliv, nám nikdo neřekl ne. Jako, my jsme jenom ladili termíny. Jo. Máte nějakého vysněnýho hosta, který byste jako chtěli pozvat, takže se na ně myslíte? Vysněnýho hosta? To jsme si s Martinem asi nikdy jako zatím nepoložili takovou otázku. Možná. No tak ty osobně, jestli máš někoho, jako koho by si rád vyspovídal, komu třeba já bych ještě znova, když jako se budu na to dneska taky padlo, tak pro mě je to jako naprosto fascinující člověk. Já bych ještě chtěl pozvat Anu Hogenovou. Jednou. Jo, zabral, že to jako dáma v letech, takže doufám, že to s námi ještě dlouho bude. A za druhou, jako, ať jsem s ním mluvil kolikrát, ať jsem ji poslouchal kolikrát, tak mě vždycky jako nadchla. Jo, jako svým přístupem a i většinu těch lidí, kteří vždycky byli v tom publiku. Takže jako Anna Hogenová je pro mě taková jako modla, kterou bych tam chtěl dostat. I protože jsem ji tehdy dostal do lidí v rovnováze, úplnou náhodou, že jsem ji oslovil na TEDxu, když slezala spody a říkám, paní profesorko, já bych tam takový projekt, který prostě financujeme z vlastní kapsy a chtěli bychom, jestli byste nám prostě si s náma nepopovídali o těch možnostech. A ona řekla, jo, a prostě slovo dalo slovo a vystřihla jako za mě skvělou přednášku a skvělou debatu nakonec. A takhle to vždycky bylo v té spolupráci, takže tady to je jako takové ještě můj sen a můj cíl, tak jak lidi v rovnováze byli v nějakým týmu, tak tady to máme s Martinou tak nějak jako pro sebe a strašně rád bych jako ještě získal jednou. Jak se připravujete na hosty? Tím, že ty lidi vesměs jako známe, tak máme s Martinou jenom většinou nějaký jako call, protože že jo, já Moravák, ona Pražačka, teď jako máme ty kalendáře, tak když se střetneme, že většinou si uděláme jako nějaký call den, 2 předem. Některý hosty jsem byla já, některý Martina, takže si vyměníme nějaké jako naše životní zkušenosti s těma lidma, nějaké informace o nich, co dělají, co mají za sebou, jestli napsali nějakou knihu, nenapsali, jestli ji známe, četli jsme, nečetli a tak dále. A vydefinujeme si nějaký jenom základní okruh věcí, které by nás zajímaly.
Většinou paradoxně je to tak, že když je to můj host, tak mě napadají už sami takový jako, nechci říct, že familiární dotazy, ale už je takový jako blížší a naopak ta Martina tam při toho přináší ten prvek toho odstupu a toho, co jí zajímá, z pohledu toho, že třeba toho člověku slyšela málo nebo vůbec a naopak. Jo, takže si připravíme jenom nějaký okruhy, ale ty otázky plynou, trochu si říct, neoplynuly zcela jako přirozeně v rámci těch rozhovorů. Takže nemáte rozdělený nějaký role jakoby s Martinou, že by každý plnil trochu jinou roli v tom rozhovoru, prostě se doplňujete těma otázkami? Ne, tak Martina, já jsem takový jako kliďás vesměs, takže já tam jako občas přispěju v vozovkách nějakým bonmotem nebo dotazem a Martina do toho zase přináší ty své vhledy té šéfky Mezinárodní federace koučů a tu zkušenost s těma dětma, s těma školama. Takže tím, co já jdu tu biznisovou linku, tak ona tam má skvěle takový ten rodinný prvek, si troufnu říct. Jste ještě nervózní třeba před těma rozhovorama? Jako zkušený kouči, tak asi jako předpokládám, že jako mluvit s lidma vám nedělá problém, ale jako když točíte... Já jsem nervózní, když si pouštím ten podcast, nebo když se to stříhalo, nebo když se to upravovalo, tak já jsem nervózní, když poslouchám sám sebe, říkám si, to jsem mohl položit jinak. Ani ne tak, když sedím s těma lidmi u toho stolu. Takže kritický spíš jako na sebe. Kritický, ale já jsem nervózní z toho, protože teď to půjde ven a říkám si, jak já tam budu vypadat. Jo? Prostě, takže jako člověk má ty pochybnosti, až když to pak sleduje zpětně, spoustu věcí bych změnil. A je super, že jako známe se s Martinou dlouhou, že když jsme si to pouštěli, ty epizody, nebo stříhalo se to tak jsme se u toho jako navzájem zasmáli a podrželi jsme se v tom, protože to má úplně stejně. Stalo se vám nějaký fopa během těch rozhovorů? Ty jo, určitě jo. Běžně se nám stávalo, že když já jsem představoval hosta nebo Martina, tak jsme se brali jako samozřejmost a většině jsme přetáčeli jako úvody. Stalo se nám a třeba měli jsme tady pana náměstka Rušková z VZP a on, to je jako skvělý člověk všechno, ale on má jako tu pozici poměrně jako striktně napsanou, jak se to má jako pojmenovávat a tak dále. Bylo pro nás strašně těžký jako to uchopit tak, jak je to napsané a ne tak, jak lidské. Protože teď bych, a nechci to říct špatně, ale měl tam prostě, že je snad náměstek pro péči něco a prostě má v té pojišťovně tu starost toho, aby to uměl odkomunikovat těm lidem, aby ti lidi mohli komunikovat s tou pojišťovnou. Pro nás jako logicky uchopitelný, ale jako říct správně tu pozici nebo prostě jako bez toho popsat, tak samozřejmě, že jsme se nad tím jako zasmáli. Jo. To se taky přetáčelo snad xkrát. Měl jsem tady moderátory z GS Talks, který točí o módě a měli jako hosta Jakuba Horáka a byl jako extrémně problémový, vůbec neodpovídal jako na otázky, odpovídal vyhejbavě, jel si prostě svoje témata. Měli jste nějakýho takového třeba jako trochu problémového hosta, který by nějak jako byl vyhýbavý nebo... Problémový hosta úplně ne, velmi, a musím zmínit toho Radima, jo. Mý Radim je takovej trochu vzor, jo, tak já jako často zmiňuji a cituju, ale třeba Radimovi jako nabídneš nějaký kontext, v dobrým slova smyslu, jako nějaký kontext a on to umí zakomponovat úplně jako velmi jako širokýho pole věcí, takže vlastně jsem měl, přiznávám se, že když si dneska to pouštím a lidi to potom uvidí, uslyší, já jsem měl pocit, že cokoliv jsem s ním probral, že si mě namazal na chleba. Na rovinu, že opravdu to uměl jako vzít, zasadit to naprosto smysluplně a vztáhnout to k tomu vyjednávání. Jo, to bylo až jako neuvěřitelné. A to pak se člověk cítí, protože u třetí otázky si říkáš, ty Hugo, má to smysl? Jak to mám položit, aby na to neuměl tak jednoduše odpovědět? Zkušený vyjednavač. Tak. Je nějaký host z těch 9, kterýho by se jako vypích, jako že byl fakt jako extrémně zajímavý a předpokládám, že zrovna třeba ten Radim byl zesporu zajímavý, ale pro mě to byl osobně, jo. Pro mě tam byli dva lidi, který bych jako chtěl vytáhnout 100% na. A to byl Vladimír Tuka, protože má neuvěřitelného ducha. To, že když ho člověk zažije naživo, OK, ale je toho ducha, toho, jak on přemýšlí nad člověkem a nad člověkem, jak zapadá do komunity, jo, nebo jak vůbec jako může fungovat v komunitě, je naprosto neuvěřitelný a za mě to z té epizody jako naprosto čiší. To je jedna věc. A druhá věc je Míša Friedmanová, zakladatelka
asi dneska největší takový neformální komunity projekťáků a projekťaček v Česku, která má neuvěřitelný zápal. Je to maminka 2 dětí, je to projektová manažerka a zároveň vede jako komunitu lidí, kterou si sama vytvořila prostě na Facebooku a na LinkedInu během 2,5 let. A z ní jako neuvěřitelně srší ten zápal a energie to někam posunout dál. A tak jak u toho Vladimíra z toho čiší ten duch, tak u té Míši z toho čiší ta energie. Byť každý jinak, jiný téma a tak dále, tak jako neumí to neuvěřitelně jako předat a je radost s nima nejenom spolupracovat, ale vůbec jako se od nich učit a inspirovat. Právě protože zaujmou. A další nějaký jména, na který se můžeme ještě těšit? Tyjo, je tam třeba Jana Meruňková, jo, podnikatelka, žena, která založila neziskovou organizaci Your Chance, žena, nebo jedna z těch díky, který se dneska učí finanční gramotnost ve školách. S obyčejnou neziskovkou vytvořila jeden z nejpropracovanějších systémů na práci s finanční gramotností. Jo. Vůbec jako v Česku pro školy. Má vedle toho úspěšnou neziskovku, která se stará o finanční gramotnost, o děti v dětských domovech. Jo. Teď má jeden, troufnu si říct, nejlepších nebo nejúspěšnějších nějakých integračních programů pro Ukrajince. A nejenom pro dospělé, ale i pro náctileté. Jo, je to žena prostě, která z ničeho spolupracuje s Českou spořitelnou, s Českou národní bankou, s Českou mincovnou. Jo, jako je mi s ní spolupracovat na různých jako charitativních věcech nebo vzdělávacích projektech, protože to je jako fakt jako žena s širokým rozhledem, s neuvěřitelně širokým rozhledem a má opravdu jako co předat. Kam se podle tebe posouvá podcastová scéna u nás? Protože dneska už má podcast jako víceméně každý, včetně tebe, včetně mě, takže jako vnímáš to tak, že to je prostě, že je boom těch podcastů a že to je jako dobrá věc? Jo, já si myslím, že my jsme byli společnost, která byla nastavená ještě jako v 90kách, že tu knížku, pak přišel internet a byla tady spousta jako, já řeknu, balastu, že psal každý. Dneska má každý podcast. Na druhou stranu, já si myslím, že jako každý si v tom najde. A než jako najít si čas na čtení je za mě složitější, protože že jo, kde si můžu číst? Možná v tramvaji, všude krával a tak dále, můžu si číst někde v ordinaci u lékaře. A kolik lidí dneska přijde domů, otevře si knížku. Ale kolik lidí chodí po ulici se sluchátkama. Jo, já si myslím, že se mění ta forma předávání těch informací. Samozřejmě jsou tam dobré věci, jsou tam špatné věci, aspoň z mého pohledu, to každý máme nastavený jinak, ale změnili jsme formu. Tak jo, tak já moc děkuju, já bych si povídal ještě dál, ale bohužel už musíme uvolnit studio. Kdyby vy jste chtěli svůj podcast a pronajmout si studio, tak filmpodcaststudio.cz. Já doufám, že vám se tady líbí. Líbí a budeme moc rádi pokračovat na druhé sérii tady s Martinem. Skvělý, moc se těšíme, už se těším se na všechny hosty a díky, že jsi dorazil. Já děkuju za pozvání. A určitě využijte. Měj se fajn. Díky, ahoj.